Dobrý den, vítám vás u prvního podcastu firmy Vita Harmony. Já jsem Dana Řádková a vedle mě sedí můj drahý manžel Libor Řádek a nejen manžel, ale také zakladatel firmy Vita Harmony. A my bychom se dneska s vámi rádi podělili o důvody a pohnutky, které nás vedly k tomu založit tuto firmu. Co jsme si přáli, co jsme si nepřáli, co nás k tomu motivovalo a také, jak se nám to dařilo. Ráda předám slovo tobě, protože seš nejen zakladatel, ale i vlastně ten hlavní tahoun firmy, protože přestože na všechno jsme byli spolu a stále jsme spolu, tak já jsem vlastně měla už ty mateřské povinnosti a byla jsem spíš morální podpora, ale to nejtěžší, to budování, ta hlava toho všeho zbyl ty. A já tě teď prosím, abys nám řekl vlastně, jak jsi začínal. Já za chviličku uvedu tu tvoji pravdu na pravou míru, protože já to vidím trošičku jinak a to je v pořádku, tak to má být. Já jsem kdysi se díval na datum založení naší společnosti a napadl mě tenkrát takový slogan, že Vita Harmony, že jsme tu pro vás už v minulém století a dokonce v minulém tisíciletí. Shodou okolností se to tak krásně sešlo, že firma vlastně vznikla v roce 1997, což je skutečně minulé století, dokonce tisíciletí. Nemám to moc ráda, já si připadám stará. A vznikla ne tak, že ona začala tu činnost od nuly, ale navázala na předchozí firmu, která se jmenovala Jerry. A to bylo na počest mé maminky, která v určité době se rozvedla s otcem a odemigrovala do Spojených států a tam jí říkají Jerry, takže tenkrát to tak bylo. No ale později jsem nechal vzniknout, nebo nechali jsme vzniknout novou firmu. Ty si ty začátky pamatuješ stejně jako já a já chci říct a tady ti poděkovat za důvěru, kterou jsem vůbec dostal, protože máme spolu 4 holky a 1 kluka. A kdyby ty naše holky mě dovedly takovou partii, jako jsem byl já v době, kdy jsi mě poznala, tak bych byl nešťastný a asi bych jim to intenzivně rozmlouval, protože když jsme se poznali, tak naši se rozvedli, já jsem v podstatě dostudoval školu vysokou a pak jsem šel už na vojnu a my jsme se setkali, když jsem byl na vojně na opušťáku, takže spotkala kluka, který vlastně žil sám, vyřezal si nábytek, protože neměl peníze. Ale krásný nábytek. No dobře, ale vyřezal jsem si ho. No byl jsem takovej, dá se říct, že jsem se snažil žít tak, jak se dneska říká, ten zdravý životní styl, meditace na kozí kožešině, že všechno vyřezávaný a doma pokud možno co nejvíc přírodních materiálů. A do toho jsem tě přivedl s tím, že jsem věděl, že veškerý můj majetek je dluh asi 15 000 korun. A ty se nad vším nepozastavovala a přijala jsi mě takového, jaký jsem. A musím říct, že popravdě dodnes cítím velkou radost a povinnost ti oplácet tady tuto důvěru. Kdyby si tu důvěru ve mně vlastně neměla, tak bych nebyl schopný a nebylo by to dílo tak, jak se teď podařilo. Takže to bych chtěl takhle nějak říct, že ta tvoje role vlastně byla na začátku stvořit toho zakladatele společnosti. A pak bylo období, kdy tady jsme měli děti. Původně to vypadalo tak, že bude problém, protože jsem si tě našel jako baletku Národního divadla v Janáčkárně, v Janáčkovém divadle. Tenkrát to bylo Janáčkovo divadlo ještě, teď je to Národní. A ty první naše těhotenství nedopadly dobře, vzhledem k tomu, že jsi měla ty představení a toho psání a tak dál. Tomu moc neprospívalo. Takže po tom počátečním zklamání se nám začaly tedy
dařit jedno dítě za druhým a já jsem najednou pochopil, že už nestačí mít jenom krásné představy a plány, ale že budu muset se o tu rodinu opravdu postarat a pokud možno zodpovědně přinést domů peníze, které byly potřeba. Nutno říct, že ty začátky, a ty si to pamatuješ dobře, tak já jsem po vysoké škole šel učit na vysokou školu. Mm-hmm. Byl jsem vedoucí laboratoře výpočetní techniky. Ano. A měl jsem plat, já nevím, snad 1000 korun, tak nějak to asi vycházelo. Ano, v té době to tak bylo, no. Což úplně moc nestačilo, takže naštěstí na začátku ty si dělala, co jsi mohla, takže jsi chodila do práce, jak to šlo a potom, když už ze zdravotních důvodů to nešlo, tak jsem prostě pochopil, že musím dělat něco jiného. Tak... Ale ty jsi byl vždycky zodpovědný. Od samého začátku, vlastně jak jsme se vzali, tak ono vlastně byla ta revoluce a teď se začala spousta změn v té společnosti. Začaly se objevovat různé možnosti a nikdo nevěděl co a jak, ale ty se snažil vždycky, i když třeba byl na Vysoké, nebo pak pracoval ve Slušovicích pod panem Čubou, ale vždycky se snažil udělat to nejlepší, co jsi mohl. Jo? To nebylo jenom až když se narodili děti, to bylo od samého začátku. No, to byl takový první krok, kdy jsem chtěl vlastně přejít z toho místa, kde byly ty peníze opravdu malý a my jsme vlastně v té době žili v jedné místnosti. No. Dokonce s 2 dětma, se psem, ten pes spal pod postýlkou. No bylo to tak, že moje macecha, kterou si vlastně můj otec vzal, tak tam občas přivedla svoje kolegyně ze školy a ukazovala nás jako zvířátka. Takže si pamatuju to období a bylo to pro tebe jako pro hospodyňku velmi těžký. A to mě všechno motivovalo, velmi mě to motivovalo a já jsem v té době, mě nepustili potom, jak moje maminka utekla do Spojených států, tak já jsem samozřejmě toužil ji vidět a 7 let mě tam nepustili. A když jsem tam přijel za ní, tak jsem našel ženu, která dělá uklízečku. Od umývání záchodů, prostě přes uklízení těch bytů movitých lidí. A tak jsem jednou, když jsem tam tak jako ráno vstál, tak jsem viděl maminku, jak měla oteklý oči, protože celou noc pekla nějaké cukroví, které chtěla prodat, aby mě dala nějaký peníze na útratu. No a tak se sčítali ty všechny pohnutky ze všech stran, že jsem prostě pochopil, že musím s tím něco udělat a musím pomoct nejenom nám, ale i té mamince. Takže tam padlo rozhodnutí, asi to, a to je, myslím, že do dneška na ní mám takové přesvědčení, že peníze se nedají ušetřit, ale jenom vydělat. Takže je mi líto těch lidí, kteří z toho mála ještě dávají věci bokem, aby na něco naspořili. Takže jsem se vlastně vrátil, ale už v té Americe mě napadlo taková myšlenka, že by bylo dobré, kdyby jsme nějakým způsobem pracovali s Amerikou, procházel jsem tam při té první návštěvě ty obchody a viděl jsem tam vitamíny, viděl jsem tam spoustu těch obchodů. Pamatuju si dodnes, to je takový zážitek, nevím, jestli jsem ti to říkal, asi ano. Když jsem poprvé bez vás tam přišel a přicházel jsem do velkého obchodního domu, kde zrovna, když se otevřely dveře, tak jsem tam proti sobě viděl pyramidu z jablek. Ano. A na tu pyramidu mlžila voda, takže ty jablka úplně se blízkaly, takže člověk tam vcházel a začali mu téct sliny. A já si vzpomínám, že to tekly slzy. Já jsem se rozbrečel, protože jsem prostě pochopil, že vy to nemáte. No a tak jsem šel za maminkou, která byla uklízečka
že založíme firmu. No a musel jsem to trošičku probojovat, protože z toho měl velký strach. Nakonec... On je to, promiň, ale to je velký krok pro paní, která vlastně dělá hospodyní, jo, a vlastně najednou po ní chceš takovouhle věc a ona už taky měla svůj věk. Ano. Já jsem to tak chápal a bylo to, spíš tam pomohla vytrvalost, než nějaký rozhodování. Já jsem na to byl v podstatě obdobně. Akorát jsem byl s titulem, tak jsem byl na tom obdobně. Naštěstí ty jsi byla pravý opak, takže ty ses do toho života připravovala už dopředu a vstupovala do toho našeho společného života v daleko lepší pozici než já. To si uvědomuji a to je pravda. Já si to pamatuju velmi Měla jsi našetřeno i pomocí tady rodičů, ale byla jsi prostě připravená, taková zodpovědná, věděla jsi, co chceš, kdežto já jsem byl takový přírodní člověk. Jo. Přírodně jsi byl hodně, no. Vím, že jsem tě musela napřed pěkně snést z nebe, aby se šel napapat. Ano. Ale jako víš, já si myslím, že to je úděl všech holek, žen, že oni se na to připravují, na ten život, když to pánové si chtějí ještě jakoby užít a být volnější, ale ano. No. Pokračuj dál. Tak teď nevím přesně, kde jsme skončili, ale prostě žil jsem a možná tam začaly ty začátky té myšlenky dělat něco pro zdraví, protože mě to zajímalo už za socialismu. Já jsem měl a byl jsem obdivovatelem pana Knajpa, faráře Knajpa, znal jsem osobně se s panem Pasekou, byl jsem tam několikrát v noci s jeho objevitelem nebo učitelem Františkem Kuřetem. Znal jsem Pryznice, jeho celý příběh a moc mě to zajímalo. Páter Ferda, potom to byli ti zahraniční bylinkáři různí. To mě velmi zaujalo a zajímalo, protože když má člověk hluboko do kapsy, tak si snaží pomáhat nějakýma jinýma řešeníma. No, takže toto všechno mě to oslovovalo, líbilo se mě to a zároveň to formovalo člověka, který vlastně zůstal na ty věci trošku sám. Já jsem byl vyčleněn z rodiny, protože paní, co si vlastně tatínek vzal, my jsme měli rodinný dům, že jo, ty to víš, tak na schodech do prvního patra dali druhé vstupní dveře, abych já do toho domu, kde jsem vlastně bydlel, už nemohl, takže nám tam vyčlenili tu jedinou komůrku se záchodem a koupelnou. Paradoxně to období, já si na něho nestěžuju, ono mě formovalo, bylo teda pro mě velmi zásadní a já jsem pod tímto tlakem těch skutečností si uvědomoval, že je potřeba být kvalitním člověkem a pro tu rodinu být oporou. To mě bylo dané. Já jsem to, řekl bych, prostě si tak neuvědomoval, že bych se tomu chtěl věnovat, ale já jsem... Měl jsem to v sobě. Ano, vždycky. Tak když jsem potom chodil do těch Slušovic, kde mě přijali přes ty psychotesty a doví co všechno, tam mě naučili jednu věc, že není důležitý, poslal mě vedoucí, abych šel spravit nějaký počítač a já jsem tam přijel a ten člověk, který u něho seděl, tam nebyl, to znamená, že se k němu nedostal a říkám, vrátil jsem se a on říká, tak je to v pořádku, je to opraveno. Já říkám, no není, on tam nebyl, ten člověk a on mi zopakoval otázku. Takže je to opraveno? Já říkám, no není, teď jsem ti to vysvětloval, že to není. A mě to nezajímá, je to opraveno? Tak jsem tam pochopil, dostal jsem takovou velkou školu, že prostě nejsou podstatný ty řeči kolem, ale jenom to, co se skutečně děje. Tak jsem si to vlastně uvědomil, když jsem ve Slušovicích skončil, udělal jsem zase další, řekl bych, odvážný dneska krok, že? A to, že se založila prostě první firma. No a začalo to, že jsme, nebo ta chytrost, ten základní úmysl byl, když máme někoho v Americe jako firmu naši,
a jsme tady, tak my vlastně eliminujeme to riziko toho vzdáleného obchodování a té nejistoty takové. Té nejistoty, který by mohla mít cizí firma, takže my jsme to začali objednávat od firmy naší maminky. Maminka to zobchodovala v Americe a my jsme to tady potom obchodně vyřizovali. To znamená, eliminovalo se riziko a na základě toho ta spolupráce vlastně mohla daleko lehčí vzniknout. No a první, co jsme přivezli, tak a to nám zůstává jako navždycky, jsme první, kteří v České republice začali prodávat multivitamin více složkový než těch 5-6 složek, co tady měla, tuším, že Spofana tenkrát. Takže my jsme umístili na trh první 25-složkový vitamin, multivitamin, Central Vitu a ona se prodává dodnes. Ano. Takže to bylo to první, co jsme začali vlastně realizovat a tak jsme se trošičku přeorientovali nebo úplně přeorientovali tímto směrem. Mě to k tomu táhlo a já jsem začal podnikat, aniž bych na to měl finance, nebo školy, nebo něco takového. Ano. V době, když jsem dokončoval školu svoji vysokou, jsem dělal obor radiotechnika a přístrojová elektronika, tak tenkrát, zrovna když jsem končil, tak končila i Tesla. Je hlasný to náš podnik na součástky a ona se teď snad zbráborává částečně nějak. No ale a poslední zkušenosti, co jsme měli s počítačem v té době, bylo, že půl roku jsem chodil do nějakého předmětu, kde jsme se učili roztočit větráček, rozblikat žárovku a zapískat reproduktorkem. V té době jsem měl 72 kilo a mohl jsem jíst bonbony třeba 3 balíčky za den a neprojevil se to vůbec nijak. A když jsem najednou pochopil, že to je hezký mít firmu, ale že bych asi měl přemýšlet, co k tomu budu potřebovat, tak jsem tenkrát přišel za tebou a vyslovil jsem takový přání, což bylo pro mě teda, řekl bych, až příliš velký přání na ty moje poměry. Já jsem na vysoké škole neměl programovací kalkulačku jako kamarádi a nikdy jsem se k ní nedostal a toužil jsem po ní. Tak jsem tenkrát přišel, protože vy jste jeli... S divadlem na provázku jsme jeli do Anglie. Jeli jste do Anglie, prostě s divadlem na provázku, tak já jsem říkal, kdyby náhodou to vyšlo, jestli bys mě tam nemohla koupit ZX Spectrum. Ano. No a ty nejenom, že nekoupila ten toho základního, ale ty si koupila 128 rovnou a když se vrátila, ještě si kvůli tomu vlastně odříkala několik svačin a těch diet. A musíš to brát jako malý zázrak. Já úplný diletant na techniku jsem koupila počítač. Ano, a baletka mě donesla prostě počítač, který mě postavila. A to byly takový první dotyky a kontakty s tou technikou. A já jsem se začal teprve v té chvíli učit a nějakým způsobem poznávat víc a do hloubky prostě ty možnosti, které byly. No viděl jsem, že budeme potřebovat na něčem vystavovat faktury. A teď to bylo období velmi překotný, protože v té době se používal, to už asi většina posluchačů nebude znát, ale program T602, to byl předchůdce Wordu, ve kterým jsme psali texty a to už na to byl potřeba jiný počítač než tento ZX Spectrum, takže začali... to šibu, myslím, že to byl takový velký, ten měl moc hezký obrázky, ale jinak jako nebyl dobrý. Pak bylo XTčko, ATčko a tak dále. Teď to prostě začalo, to byl bouřlivý přerod a já jsem to pochopil tak, že když nemám na celý počítač, tak ho budu skládat z komponentů.
Takže pro tu naši firmu jsem prostě ty počítače všechny skládal a Ano. pamatuju si, že jsem se rozhodl v té době, že udělám program na řízení firmy, protože zaprvé v té době ještě moc nebyl a zase všechno to bylo limitovaný penězma. Na první, nevím, jestli si to pamatuješ, ale první náš přípravek, který jsme vlastně začali dělat podle sebe, to znamená, že jsme ho vyvíjeli, byl přípravek, na který jsme potřebovali udělat etiketu. A všichni mi říkali, na to si musíš mít externí firmu, ano, která ti to prostě udělá. Takže já jsem oslovil externí firmu, grafiky, ty přijali ochotně a 3 měsíce navrhovali etiketu a po 3 měsících, když už prostě to bylo všechno pozdě, tak přišli s tím, že chtějí za ten návrh 30 000 korun v té době. V té době to bylo moc. Tak jsem říkal, pánové, ale my jsme se tak nedomluvili, já jsem chtěl od vás nějaký návrh. A zkrátka pochopil jsem, proto to říkám, že nebude stačit jenom dělat a skládat počítače, ale že budu muset se naučit dělat grafiku. No. Takže jsem se pustil do grafických návrhů a vytvořil jsem takovou to první vizuální styl, jak ta firma vypadá. Nevěděl jsem vůbec, jak to dopadne, ale prostě tím, že jsem nepochyboval, že bych to měl udělat, tak jsem do toho zkrátka šel. No a... Jak se říká, že Nouze naučila Dalibora housti, tak tebe naučila dělat grafiku. Ano, ano. No a začal jsem se věnovat v té době, že musím říct, že jsme nepočítali, že budou naše děti v rodinné firmě. No vůbec, oni ani nechtěli, když byli malí. No, když byli malinkatý, tak prostě každý měl svoje sny a my jsme je nechali úplně volně ty sny si plnit. Takže bylo to tak, že děti, nejstarší holka se dala na kosmetičku. Ano. Kvůli ní jsme tenkrát zařadili do sortimentu našich vitaminových přípravků ještě kosmetiku a kosmetické věci, ale musím říct, že to nemělo žádný vliv ani přínos z její strany, přestože to vystudovala, pak to chtěla vlastně praktikovat u nějaké kožní lékařky a nedopadlo to dobře. Takže přišla k nám. Později, když se vdala, tak přivedla i svého manžela. Druhá, nejstarší, byla sportovní gymnázium, dělala trojskok, tuším, že byla 3. v republice. A taky se nečekalo, že bude dělat s vitaminama. Potom následuje baletka, ta dělala balet. Konzervatoř, no. Ano, konzervatoř. Pak přišel náš jediný chlapeček, který je dneska větší než já, a ten studoval na ajťáka. Ale ta zkušenost byla pro mě docela zklamání, protože po absolvování té školy vlastně se tady teprve dopíkal, jak se říká, a učil v praxi. No a ta nejmladší, ta už trošičku, protože viděla, že všichni jsou u nás ve firmě, tak ta začala dělat umělecko-průmyslovou školu nějakou. No marketing a design a takové ty věci, čili ta má schopnosti vlastně podpořený tou školou. No ale děti tady všechny skončily, nejenom, že to umožnili ty home office, které dneska jsou, ale oni z nějakých důvodů prostě se jim tady líbí a když jsem ty děti sem bral, protože se rozhodli, že chtějí, tak syn mi říká, že jde se mnou dělat jenom pod podmínkou, že nebude mít výhody oproti druhým zaměstnancům, ano. Což mě velmi mile překvapilo. No a druhák ještě ta Eliška, která bude prostě po mně firmu přebírat, už velmi brzy, tak oni musím říct, že jsem vůbec netušil a to jsi mě na ní vlastně přivedla ty, protože ona je ti nejvíc podobná,
ve schopnostech, tak v povaze, tak musím říct, že jsem vlastně toto dítě nejhůř navnímával a přitom dneska vím, že to je poklad a že ten váš přístup, který možná někdy vypadá tak jako, že jste odtažití, tak vlastně, že ten, kdo to pochopí a dá tomu čas, aby ty a Eliška jste toho člověka poznali a dali mu důvěru, takže potom jsem krásnější vztah a hezčí a podpůrnější vztah pro všechno, co dělám, si nedovedu ani představit. Takže já chci říct, že celou dobu, tak jak jste říkala, mě provádí a neprovádí, ale podporuje tvoje povaha, tvoje věrnost, tvůj způsob jednání. Na tobě jsem si ověřil xkrát, že u ženy je důležitější moudrost než vzdělání. Jste pro mě v té práci velkou oporou. Děkujeme. A tak to vždycky prostě bylo. A tak to bude. Děkuju. A takže na to, že jsme měli potom svoji techniku, já jsem zjistil, že tady větší firmy mají program na řízení firmy, tak jsem začal kdysi dávno dělat program na vedení firmy, který se nazývá Revolver a je to kvůli mé mamince, která je v Texasu, takže to byla taková nějaká připomínka nebo vzpomínka, nostalgická, aby jsme tu maminku nějakým způsobem si připomínali. Později jsem pochopil, že potřebuji i nějaké elektronické zaměstnance, protože jsou levnější a to bylo v době, kdy ještě AIčko nebylo vůbec. Takže jsem si udělal takzvaného import managera, což byl elektronický zaměstnanec zadarmo, který se staral o vyčítání z těch biometrických štípaček nebo importoval automaticky v určitých intervalech svoje ty bankovní informace, teplotní a vlhkostní informace, protože máme všechny ty věci pod kontrolou. Já jsem chtěl, a to byla taková myšlenka, kterou bych chtěl tady asi říct, že jsem zažil svého tatínka, toho jsem ještě vytáhl ze zbrojovky, kde nedůstojným způsobem, když ona končila, tak to chování bylo otřesné, jak jsem ho tam vzal a zažil jsem tady několik šťastných roků, kdy mě můj otec předával takový ty poslední zkušenosti a moudrosti zralého muže. Můj tatínek byl povahou velmi podobný Chudíkovi, tomu herci. Ano. I vystupováním on byl velmi důstojný pán a velmi jemný. Byl to úžasný člověk. Jo. A já myslím, že nejenom, že ty jsi měl tu radost a potěšení z jeho pobytu tady, tak on sám si myslím, že jsi mu prodloužil život. Protože on byl hodně nemocný na srdíčko a vlastně tím, že byl tady v té rodině, tak on měl zázemí. A já si myslím, že tomu dělalo hrozně dobře. A já na něho moc ráda vzpomínám. Já taky musím říct, že jsou chvíle, kdy si vzpomenu na tu jeho poučku, musíš mírně, vytrvale a v pravdě prostě jednat. Nepomůže ti síla, nepomůže ti. Takže já jsem se vyvíjel i po té stránce v tom vedení, protože člověk na to nemá školu, tak jak má jednat s lidma, jestli má být tvrdší, nebo jestli má být příliš hodný, nebo je má motivovat penězma. Prostě my jsme se učili, ta první generace těch lidí, kteří nastoupili po té revoluci, tak jsme se učili metodou přímého boje. S mnoha různými zklamáními nebo programy. A to první, co mě zajímalo, když jsem měl teda tu maminku v těch Spojených státech, tak ona tam před ní utekla její sestra, to byl ten důvod, proč se ona směřovala tam. A její manžel dělal viceprezidenta firmy Wyatt, což byl chlapík, který si všiml, že na těch ropných polích z těch vrtů uniká plyn, který oni tam přímo na těch polích
vlastně spalují. A tak přišel s tím, že místo toho, aby to spalovali, tak on to bude od nich de facto vykupovat za zlomkovou cenu, zavedl k tomu potrubí a ten plyn začal prodávat. Vydělal si obrovský peníze. Ten strýc mi říkal, že začal s tím, že svoji starou Fordku prodal za $200 a ten biznis v době, kdy jsem tam byl a ten strýc tam byl, tak měl asi 12,5 tisíc zaměstnanců a já jsem chtěl nasát, čekal jsem, že o ten strýc mě trošinku zorientuje, jak vlastně se to má dělat s tou firmou, jak by to mělo vypadat, čeho bych se měl vyvarovat, protože já jsem byl ze socialismu a oni pracovali na vysoce prostě profesionální pozici a měl zkušenosti, takže si pamatuju na jeden rozhovor, kdy mu říkám, prosím tě, a zaměstnanci tady u vás, jak často uklízejí svoje pracoviště? A on mi říká, organizují? Já povídám, ne, uklízí, protože u nás bylo zvykem, když odejdeš z práce, tak si utří, uklíď a tak. A on mě pořád nerozuměl, co to znamená, co po něm chci a říká, organizují. To znamená, aby si dali věci na svoje místo a to. A vysvětlil jsem a pochopil jsem najednou rozdíl mezi tím pravouhlým pořádkem, kdy na oko uklidíš, ale nemáš to zorganizované, takže se furt motáš a zase při tom příchodu do práce to znovu všechno přeskládáváš. Nemáš systém. Ano. Takže jsem tam pochopil, že i pojmy jsou prostě jiný, ale musím říct popravdě, že rozhovor s mým strýcem mě moc nedal. Ale pamatuju si, Danuško, na jeden okamžik, ty jsi v té době čekala, nebo my jsme čekali, ty jsi byla jako těhotná, protože ty poslední těhotenství vyžadovali nějakou kontrolu, tak si byla delší dobu u milosrdných bratří, že to bylo? Nebo? Více, u všech dětí víceméně u milosrdných bratří, akorát ta Klárka, ta poslední, ta probíhala v Bohunicích, jo. Ale to není podstatný. A já jsem jel, protože mě hrozně trápilo, když už bylo těch lidí trošku víc v té firmě, tak já jsem chtěl být, to mám takový v sobě daný, já bych chtěl být poctivý i v tom, jak se lidi odměňují a chtěl bych vidět, že když člověk tady začne víc pracovat, možná je to nějak z těch Slušovic, že prostě dostane víc peněz a chtěl jsem odbourat tu nutnost, aby člověk vlastně byl, když je za dobře se svým nadřízeným, tak má výhody finanční. Já jsem toto nechtěl. Já jsem od počátku věděl, že nebudem používat geneticky upravený materiály, že budu vyrábět a dávat na trh pouze to, co budu užívat sám. Anebo ti, co jsou mě nejblíž. To znamená, nikdy mě nebudou velet peníze kvůli tomu, abych použil něco levnějšího a tak dál. To jsem prostě měl od počátku. Ještě mě maminka naučila, když jsem tam byl za ní, že není dobré si brávat debetní kartu, abys mohl jít do minusu, takže to jsem nikdy nedělal. A dokonce to šlo tak daleko, že jsem prostě úplně vyřadil nějakou bankovní pomoc. Takže my jsme vyrůstali a de facto až do nedávné doby jenom s tím, že kupujeme pouze to, na co máme a nebereme a neděláme nic na úvěr. A bál jsem se toho, aby když už teda na mě závisí více lidí, aby ta firma zkrachovala a já jsem jim řekl, nemám peníze. Ano. A tak jsem hodně přemýšlel nad systémem, jak vidět, co se v té firmě děje, protože od účetní ty informace přichází ve většině případů, přicházely třeba 3-6 měsíců zpátky, když už se s tím nedalo nic dělat, tak jsem šel a začal jsem vymýšlet celý způsob odměňování tvorby financí a rozdávání toho výsledku, abychom de facto stěží mohli zkrachovat. Aby jsme dlouho dopředu věděli, chtěl jsem si vytvořit takový velín. Sednu si, podívám se na obrazovku, vidím, jak dopadl den, jak vypadá celá situace ve firmě a nečekal, až si začnu číst ty litánie dlouhý z těch účetních výstupů, kterým v podstatě moc nerozumím. Nazval jsem to takové židovské počty, protože Židi byli vždycky šikovní, co se týká podnikání. No a vytvořilo se zvláštní dílo, to vznikalo taky složitým způsobem, že jsem odjel
do té Ameriky, abych byl úplně mimo. A nevím už, jestli to bylo zrovna, když už jsem tam byl, nebo jsem tam jel později ještě za tou maminkou. Ale pamatuju si jednu věc, která se mi tam stala. Já jsem nad tím tak hluboce uvažoval, až se mě udělalo špatně od žaludku. Prostě byl jsem fokusovaný jenom na to, protože jsem viděl, že se chci vrátit a mít ten systém vytvořený. Mm-hmm. Takže z toho vznikly velmi zajímavý matematický vzorce a ty vzorce a ten systém vlastně umožňuje, že ta firma se de facto poučuje sama z těch svých výsledků. Všichni dokážou v každém okamžiku vidět, jak to s firmou je a jestli něco nezačíná hrozit. No a když jsem s tím přijel, tak jsme tím nahradili ty klasický časový mzdy plus nějaký prémie na základě výsledků, protože mně se to zkrátka nelíbilo, má to strašnou spoustu jakoby neduhů, ty klasický způsob odměňování. A když jsme toto zavedli, tak za vlastně 2-3 měsíce všichni lidi ve firmě viděli, jak ta firma na tom je, že rosteme, nebo prostě byli součástí a úplně nazírali do toho motoru té firmy. No a součástí toho, aby to bylo vlastně každý den aktuální, bylo potřeba, aby se tam do toho vplnili normální zaměstnanci neobchodní asi 3 čísla a ti, kteří obchodují, tak 5 čísel. A začala spoura těch, kteří měli špatné výsledky, že to nechtějí dělat. Nechtějí, no. To si vzpomínáš. Tak jsem řekl, dobře, tak se vracíme k tomu původnímu. Oddělal jsem tady ten způsob odměňování. No a trvalo to necelý 2 měsíce a přišli s prosíkem, že prostě přestali všechno vidět a že by chtěli znovu. Takže jako jeden z velkých počinů, paradoxně, kromě toho revolveru jako samotného, tak je ten systém tvorby mezd, který si myslím, že vytvořil tu nejdůležitější stabilitu celé naší společnosti. Během toho vlastně ty si to prožívala tím, že se starala o děti. U toho stíhala, jak už děti vyrostly a začaly nastupovat do práce, tak ještě přibrala k tomu jejich děti, to znamená vnoučata. No a aby to nebylo málo, tak když jsem zaplatil vlastně vědomě a rád za to, že jsem přestal sportovat a musel jsem se učit hromady věcí. Tenkrát nebyl internet, to začínalo později, ale nebyl internet, nebyly kvalitní knihy dokonce. No já vím, jak jsi velmi usilovně zháněl jakoukoliv knihu, která by tě nějak posunula, něco by tě naučila. Já jsem si z tebe dělala srandu, když se někdo ptal, co čteme, tak já říkám, Lipka čte jenom manuály, nic jiného, protože opravdu neznám jiného člověka, který by se tolik samovzdělával. No já jsem musel, protože na té střední a vysoké škole já mám pocit, že mě dozrával mozek později. Takže já o sobě vím, že zkrátka to, co se mně zdálo být tenkrát strašně složitý, já jsem v matematice vůbec neexceloval. Ale když dneska se dívám na ty matematické problémy a vidím je, tak mi to připadá úplně krystalicky čistý. A když potom napíšu, vznikla z toho prostě dodatek o tvorbě mezd třeba v pracovní smlouvě, tak bohužel je to tak složitý, že musím říct, že všichni zaměstnanci v podstatě jsou tu jenom a byli to ochotní podepsat jenom proto, že mě důvěřovali. I když jsem měl vždycky ochotu jim to vysvětlit, tak jsem pochopil, že prostě něco je nevysvětlitelné. No, řekl bych, že každý člověk má nějakou úroveň přemýšlení a má úplně jiný dary. A když prostě konkrétně není zaměřený na matematiku, tak mu to může dělat problém. A vždycky to vysvětluju, aby to bylo pochopitelné, tak
Když mám skupinku 5 lidí a všichni dohromady vytvoří zisk 100 000 a já těch 100 000 chci mezi ně, nebo 1 000 000 chci mezi ně rozdat, tak každému by náleželo, pokud těch 100 000 celých chci rozdat, tak 1/5, to znamená 200 000. Ale co když 20 000. Když je to ze 100, tak 20 000, dobře, budeme na 100 000. Já myslím, že říká 100 000. Jo, ale... já jsem pak přišaltroval, aby to vypadalo, že ta firma má víc peněz, víš? Takže každému dám 20 000. A bylo by to v pořádku, ale co když 2 jsou seniori, kteří to v podstatě museli celý řídit a 3 jsou nováčci, už se mi to komplikuje. Druhá komplikace, tady ten nováček 2 dny byl nemocný. No. Tento senior musel dělat přes čas, aby stihl jeho úkoly. Jeden z těch dalších nováčků nesplnil všechno, splnil jenom 2/3 toho, co měl. Ten jeden, který tady je z těch seniorů, tak je to člověk, který má nejvyšší hodnotu svých schopností. A já pořád chci těch 200 000, těch 100 000 rozdat mezi ně spravedlivě. Už jsem se ztratila. To je úkol, který se vlastně dá matematicky popsat, řešit. A když to vyjde, tak vzniká jaký vzoreček, já jsem to nazval, já jsem si u toho vytvořil spoustu vlastních výrazů. Dynamický princip dělení financí. A pak jsem stejným způsobem dělal nějaký princip dělení mezi obchodníky a vznikly z toho smlouvy a já jsem se domníval, nebo jsem přesvědčený, že a pídím se potom, jestli má někdo nějaký chytřejší způsob pro odměny ve firmě. Zatím jsem nikoho nenašel, ale jsem si vědom toho, že je to potřeba lidem vykládat úplně jinak než vzorečky. Prostě jednoduše, takže používám tam princip toho, že když dám do funkční firmy dalšího člověka novýho, že to je z kapes nás všech, že ho musíme zaplatit, a ty lidi automaticky toho člověka kontrolují, protože ho každý trošku platí ze své kapsy. No a když se to nelíbí, tak oni sami přijdou, že ho tam nechcou, že radši budou dělat tu práci za něho. Takže to je takový princip, jako když do moře něco člověk hodí, tak ono to moře to nakonec vyplaví na břeh. Máme smlouvy ve firmě dělané tak, že vlastně nejsme zhora limitováni a tak dále. Nechci mluvit o smlouvách, ale chci mluvit o tom, že vlastně mojí velkou takovou nepřekročitelnou snahou je být poctivý nejenom vůči lidem ven, vůči zákazníkům, ale i dovnitř do firmy. Ano. Takže ono to asi, a to je zase mám od rodičů, tak ono to celkově vytváří takový klíma, že tu máme lidi, kteří jsou tu 25 let, pracují pořád, máme tu prostě poměrně stabilní kolektiv. I když musím říct, že v dnešní době je ta situace na trhu práce nedobrá, není úplně lehké najít potom, když dívka se vdá, odejde, což je pochopitelný. Najít nějakou dobrou náhradu není úplně dneska jednoduchý. Není, no. No, takže původně to začalo tak, že jsme začali rozšiřovat sortiment. Já jsem kdysi dávno měl v ruce katalog nějaké americké společnosti, kde jsem si říkal, to bylo tak krásné, kdyby jsme jednou měli svůj a dneska už máme katalog, který je překonává. Děláme to v prostě podmínkách, já tomu říkám jak ve Space Shuttle, protože jsme limitovaní, nás limituje prostor, máme už sice zakoupený pozemek krásný 4000 metrů a máme projekt na novou firmu a čekáme, až tam budou příjezdové cesty udělané, takže máme plány, jakým způsobem to posouvat dál a hrozně se na to těším, ale řekl bych, že to co mě vehnalo sílu do žil a to, co mě teď prostě úplně jakoby omlazuje, jak říkal, začínám a jsem zase mlád, tak bál jsem se, že nebudu schopný ukončit ten vývoj toho
firemního softwaru. A to, co jsme teď začali dělat, tak to mě úplně vyléčilo. Já jsem v podstatě ten revolver tak nějak jako tichounce odložil, dělám jenom, když je něco opravdu potřeba, ale věnuji se vlastně vývoji receptur, Next Generation Supplements a ten objev toho bílého okna, proaktivní prevence, prostě mě najednou dal obrovský... Ano, naplňuje mě to, dává mi to smysl, protože vidím, že mohl být užitečný i v rámci té naší činnosti a definitivně jsme se, a to byl vlastně, my jsme se o tom bavili spolu, že nechceme být jedni z mnoha, ale jediní z mnoha. Takže jsme se chtěli odlišit, opustili jsme ty tradiční postupy, které jsou. No a ta myšlenka a ta realizace, která vlastně tady nastala u těch posledních produktů, který každý z nich má rodokmen a je to veřejně přístupné. A ty výsledky a ta odezva, která s tím je, tak já de facto v konci té kariéry, a ty jsi vlastně přítomna všem těm produktům, když vznikají, ty jsi první čtenář, ty jsi ten, kdo tomu vlastně dává první připomínky. Ano, první kritik. Jo. A musím říct... Ale taky velký fanda. To ano, ale máš jednu vlastnost, kterou bych tady rád zmínil, že ani v legraci neodcházíš od pravdy. Takže někdy ty tvoje reakce, nebo vždycky ty tvoje reakce jsou pravdivý, i když by to mělo znamenat, že trošku poruším legraci. Takže já si tady té vlastnosti u tebe nesmírně vážím, protože ten kašpárek v té rodině jsem víceméně já, ale tato vlastnost, kterou máš, já vím, že ty mě prostě přesto, že mě máš ráda, tak mi řekneš, pokud by v tom materiálu bylo něco, co bys cítila, že tam nemá být. Ano. No takže to jsou ty jsi první ten kritik, pak se to samozřejmě dává doktorům a ty série se testují a tak dále. Ano, ano. Ale já vidím v té naší práci obrovský nejenom potenciál, ale význam. Smysl to má. A my už neděláme a vracíme se takovým kruhem vlastně k tobě, protože my už neděláme směsice aktivních látek a pojmenováváme je tak, jako je to u různých univerzálních multivitaminů. Ale my tím, že bereme to nejlepší z tradice a z vědy a vytváříme z toho synergický produkt, synergickou recepturu, která navíc používá ty nejlepší formy látek pro organismus, včetně těch patentovaných, a nehledí na současné tradice, že lidi chtějí to a to a to, tak vznikají smysluplné a opravdu funkční výrobky, které přesahují všechno, co znám z toho oboru za ten svůj život. A já v té radosti, že to děláme, tak si uvědomuji, že konečně neděláme směsice, ale děláme něco jako nástroj, který těmato všema našima zásadama je vyladěný a když komu cokoliv by chtěl člověk přidat jednu látku navíc, nebo ubrat naopak, tak ten nástroj rozladí. Čili naše... Už to nebude pravda. Už nebude pravdivý. A vidíš, ty jsi přišla z toho světa hudby, ty jsi mě naučila milovat vlastně vážnou hudbu, klasiku. Ano. A takže tak nějak symbolicky dochází k tomu, že ten kruh se uzavírá, kdy my jsme vlastně v tom období těch tradičních směsí jsme tomu říkali, že jsou to harmonie v barvách života. A tady jsou ty harmonie v těch recepturách a ty jsou dokončený tak, že jsou pro čest naší společnosti. Pořád držíme to harmonii. Ano. Takže jsem ti chtěl ale chtěl jsem ti poděkovat, protože s jistotou vím, že
ty si vytvořila toho zakladatele, který tady dneska sedí. No. Ty si ho upevnila, ty si mu dala jistotu svýma názorama a já jsem pochopil, že baletka mimo jiné výhody má i to, že je schopna snášet bolesti a těžkosti. To bylo pro mě vždycky, ty jsi byla vzor v tom, jak procházela tím životem a ty těžkosti překonávala. A mě to dodává v podstatě sílu do toho, abych se tady tvářil jako jistota pro zaměstnance, protože to oni ode mě čekají. Ať jsou nevystudovaný v tom oboru, ať dělám grafika s láskou a nemám z toho nic vystudovaného. Dneska už počítače neskládám. Díky bohu, protože to bylo od nevidím do nevidím. Takže jsem ve všem amatér, který mu to jde ze srdce. A vlastně děkuju za tu krásnou rodinu, za tu firmu, kterou dneska tvoří naše rodina, i jejich partneři nebo manželé. V skutku rodinná firma. No a opravdu. A moc přeju, aby Elinka, která to prostě převezme, aby pokračovala v tom díle a myslím si, že tím, že jsme ji vytvořili úplně nový obor, takže je tam i velká naděje a potenciál k tomu, aby firma pomáhala opravdu lidem a přinášela jim to všechno řešení ne za cílem toho na lidech vydělat, ale lidem opravdu pomoct. To dneska už vnímám v těch svých letech jako to, co bych chtěl, aby po mně jako po zakladateli té společnosti prostě zůstalo. Takže moc děkuju za provázení, za utvoření, za to, že jsi mě postavila nohama na zem, že ze mě udělala člověka, který je schopný něco občas dotáhnout. Já ti děkuji moc za ty tvoje slova, ale musím ti říct, že to není, že bych já tebe nějak jakoby zachránila nebo postavila na nohy. Ty jsi to v sobě měl. Já jsem ti jenom věřila. Děkuju. To je asi všechno, co bychom chtěli říct. Moc ráda jsem si zavzpomínala, protože ten čas hodně utíká. A ty děti vlastně odvedly hodně mé pozornosti, vlastně potřebovali svůj servis a hodně toho bylo na tobě. A já jsem ráda, že jsme si takhle zavzpomínali a bylo mi krásně s tebou. Děkuji. Já taky. To je asi všechno. Tak loučíme se a děkujeme za pozornost.